Ahoj, já jsem Míša a tohle, jak jste si určitě přečetli, je moje první video. Tak natáčím teda venku, no protože doma na to nemám čas ani klid, takže když se najde nějaká výjimka, tak určitě natočím něco doma. Natáčím sama, ale do každého druhého videa si vezmu kamaráda, s kterým natočím třeba challenge nebo něco podobného. Budu natáčet různé věci, ale hlavně vlogy. Já ještě nevím, co budu natáčet, ale určitě ty vlogy. Tak, když ty videa budou mít nějaký úspěch, tak si na Facebooku vytvořím svoji stránku, kam mi do zpráv můžete psát třeba, co bych mohla natočit, nebo že byste chtěli se mnou do videa, nebo tak něco. A do komentářů mi určitě pište svoje názory. Vím, že se objeví nějaký hater, kterýmu se moje videa líbit nebudou, já vím, já to očekávám, ale je to váš názor, takže určitě ho pište. Já budu ráda za každý názor, určitě odbírejte, lajkujte, dislajkujte. Můžete, samozřejmě i sdílejte. Takže já vám děkuju za každý názor, doufám, že se vám moje videa budou líbit. Tak díky a ahoj.